V zahradách Lanškrounského zámku proběhlo slavnostní zakončení 3. ročníku Hlína Festu. 3 nová díla mladých sochařů z Pražské akademie výtvarných umění se umísťují na vybraná místa. Na slavnostním zakončení promluvil starosta Lanškrouna Radim Vetchý, který byl s průběhem 3. Hlína Festu spokojen. Oproti minulému ročníku tvořilo více sochařů. Lišil se v počtu sochařů, letos byly 3. Myslím si, že to je úplně ideální stav, jak pro tvorbu, že si sochaři mezi sebou pomůžou, tak i proto, že spolu tráví potom ten volný čas, kterého teda nemají moc. Mladí umělci sochařské sympózium oceňují. Město Lanškroun nám nabídlo fakt jako kvalitní podmínky pro to, aby jsme tady mohli udělat sochu do veřejného prostoru. Takže jako určitě zajímavé. Studenti Pražské akademie výtvarných umění stáli se zástupci města také před úkolem umístit sochy do veřejného prostranství. Já jsem s tím spokojený, líbí se mi to, je to na takovém kopečku v hale sportovní. A hlavně se mi líbí, že tam hrajou děti, v zimě tam bobujou, takže tohle téma se zabývá dětstvím, takže se mi to místo líbí. Já jsem se snažil reagovat na veřejný prostor tady ve městě v Lanškrouně a zaujalo mě tady malé náměstí a je to prostě, koncept je takový, že jsem umístil vlastně kající se figuru člověka prostě před kostel. Na slavnostním zakončení si mohli návštěvníci na fotografiích i v reálu prohlédnout díla v různých fázích vývoje. Sochu Ondřeje Filipka čekalo pouze dospárování a poté byla připravena k přesunu na své místo do zámecké zahrady. Práce na dvou zbývajících ještě nebyly u konce. Matouš, ten to má v Hlíně, Martin je ve formě, kterou teďka bude ještě sundávat a že lidi vlastně uvidí průběh kdyby celého toho sochařského postupu, no, jak se to odlívá a děje. Pro dětské návštěvníky bylo připraveno divadelní představení Pohadlo a neb pohádkové kukadlo Patálie pana Paka, výtvarné dílny nebo koncerty. Podoba 4. ročníku je zatím ve hvězdách. Přemýšlíme o tom, jak příští rok, kolik sochařů, kde by se měly sochy umístit. Opět bude pracovat pracovní skupina, která byla hodně aktivní. Vzpomínkou na letošní Lanškrounský Hlína Fest budou 3 nová umělecká díla.